Tak, pro moje milý Suzuki 20 000 na Eton 24. Tak, co bychom ukázal, jo, okno. Takže ze strany řidiče je automatické zavírání oken, tak to vyzkoušíme. Zmáčkneme, ruku pryč. Tak, ve 3/4 se to zastaví a jde zase dolů. Tak to zkusíme ještě jednou. Zmáčkneme, ruce pryč. Hustý. 2016 rok. Jo, další věc. Tak, zkusíme zabrzdit. To musíme manuálně to okno zavřít. Normálně to auto brečí. Normálně brečí to auto. Co bych vám ještě ukázal? Jo. Volant. Tak pecka. Celý to skřípe. Vrže. Katastrofa. Normálně katastrofa. Plasty. Tady dám koleno, ty vole. Všude to začne prostě vrzat, skřípat, ty vole. Najdu na kostky. Auto se celý třepe, ty vole. 24